dneska se zhulíme pořádně. Takže nazdar lidi, já vás vítám u dnešního videa. A dneska jsem tu u hry Plants vs Zombie. A je to free verze, normálně si můžete stáhnout na Play. A já jsem tady s vajíčkem, aby to nebylo trochu nudný. Čau. To je super. Takže jdem si to zahrát. Tak jo, jdeme začít. OK. Ano. Jo, adventure, aha. Oh, mají dobrou kameru? OK, jo, mám. Super. To bude easy. Jo, OK, chci na něj kliknout. Já jsem to dlouho nehrál. Počkáme. Měl bychom sem dát květinku, ale to asi nejde. Jo. Takže klasicky začínáme s jedním trávníkem. Další sluníčko. Nic těžkého. Ještě nejdou. Teď jo, už jdou. Nebo jdou. To je jedno. Já jsem dlouho nenatáčel, protože jsem neměl náladu a ty videa by byly takový divný. To byste snad viděli. No. A zatím to asi budeme vyhrávat teďka. Když po nich takhle budou střílet. Chtěl jsem započít. Tohle vlastně bude série. Takže nevím, jak dlouho to třeba bude. Tak. A je konec. Už bude konec za chvilku. To nám uteklo. Ještě si ho stačím položit. Je slunečnice. Jsem to fakt dlouho nehrál. Jo, teďka dostaneme další trávník. Dostaneme další travíčko. A musí nám to... Aha, tak my jsme dostali 3 dokonce. A to dneska se zhulíme pořádně. Já se tak těším. Sluníčko. Prosím. Si další. Sluníčko. Nejlepší je ten zvuk, když chodí ty zombíce a pak to začnou jako něco říkat, ale pak to. OK, teďka bych si měla se vydělat na nějakého toho strašáka. Jo, to je jasně strašák. Asi bych si měl počkat. Nebo já nevím. Já bych počkal, až půjde. Ano, mám na to prdím, stejně mám 100. Takže... dejte mi... Mňam. OK. Takže kdybychom se tak typli, ano, tady. Dobře von. Teďka se počkáme. Dobře. Takže dneska jako budeme hrát 3 levely. Tohle je teďka druhý. Takže tenhle umře. To by taky dáme. No a tohle je ten princip téhle hry. Tady v tom baráčku my ho máme chránit. Jako, není to nic těžkého jako. Pokládat kytky. No, proto se to jmenuje Plants vs Zombie. Teďka dám do prostředka. No, moc záživný to teda zrovna není. Ale máme a dostaneme další travičku, až tohle dokončíme. Musíme něco vymyslet. OK, teďka. OK, my docela prohrávám. A ne to, jak si myslíš, že se staneš zombíkem? Že ti sní mozek, ale tím pádem budeš úplně blbej. A nebo když tě kousne. Myslím, že když tě kousne. No a co nepadá, že když tě kousne? A co když tě jenom lízne? Víš, že jsi teďka řekl úplnou blbinu. Docela jo, ale to nebo. Finále. Eleď, zombík má vlaječku. Za Spartu. Nemoc za mozek. Myslím, že mi asi někdo sní kytičku. Já jsem dobrý zahradník. Jednou jsem si pěstoval Ne, nedostali jsme trávu. Já chci trávu. Kdybyste to slyšeli, jak čte, to je taková sranda. Počká.
OK. S kuželem na hlavě. Kužel, má kužel. Víš, je to nějaký ten řídil auto a naboural. Ano, přímo. A pak si to nechtěně uvízlo na hlavě. Takže si s náma Mě by zajímalo, co je tohle ta švestka. Švestka, koukej. No to je něco jako bomba. Takže vám to teďka ukážu, i když je to trochu zbytečný. Až bude armáda, tak to ukážu. Takže si budeme šetřit. No jako... Kůžel na hlavě. Jo, už se vrátíme, proč měl ten kužel. Přišel k nám, aby jsme ho shodili a zničili. A pak zabili jeho, že nás chce sníst. A nikdo ho nemá rád. Kromě mě. Já nemám ráda kužele. Jsou takový otravný. Takový ostrý. Jako mafínek. OK, ale stojí to hodně, to stojí 150. Sluníček. Sluníček nemá co to. Tak teďka ti ukážu tu bombu. Chcete vidět bombičku? Pararam, bam, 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 bam. Bombička přijde. Počkej. Počkáme na zombíčky. A umřou. Bombička bum. Takže jo, já si myslím, že pro tohleto video to může být vše. Zatím. Čau.